bitch. Jsem rapper z ulice a moje jméno je Mr. Skořice. Kvák, jsem YouTubeovej mák, tak pojď sem a dej mi like. Swag, nečum a dej mi subway. Co, rubíš čas, marníš, čím že budeš kecat sračky, to nevyřešíš. Tohle to je freestyle, jen dej. Bitch. Hej, tady je Samsung Gáč. Ten, co se mu říká, že je velký sráč. Mám jenom pár slabá odběratelů. Omluvte mě, jdu si brokolu. Když jsem přišel k větancům brokolu a měl jí tam zavřenou, řekl jsem si, sakra, všechno se posral. Jak mi jednou řekl pán z Kuřice, běžte všichni do piče.